Čau, tady je Bill z kanálu Bill a Bong. Jak vidíte, tak nejsem na motorce. Já totiž nejsem ani v Česku. A kde teda jsem? No to uvidíte až po intru. Vítejte na Isla Contadora. Já jsem Bill. To je Bill. Já jsem Bong. To je Bong. My jsme Bill a Bong. Takže ostrov Contadora se nachází u Panamy v Panamském zálivu. Patří do souostroví Las Perlas, což znamená v překladu perly, jo, perly. A je k tomu takový zajímavý příběh. Contadora vlastně znamená jako počítadlo nebo účetní, něco takového. A to, protože kdysi, když to tady ještě bylo všechno španělská kolonie, tak Španělé sbírali z moře perly a vlastně z celých Las Perlas, z těch všech ostrovů, co jsou tady kolem, se ty perly vozily sem na Contadoru. A tady se počítali a vlastně dělala se inventura, než se to všechno poslalo do Španělska. Tak proto ten název. Jo, takže je to tady takové divoké, taková exotika, tady všude džungle kolem mě, můžou tady být asi i pavouci, hadi, co já vím, všechno. Jsou tady krokodýly, lenochodi, velryby, žraloci, jako samé husté zvířata bych řekl, takže to všechno uvidíte, nebo ne všechno, uvidíte to, co se mi povede natočit a potkat všechno. Tak dojdeme na pláž a já vám ukážu takovou mapu a plán vlastně dnešního videa a máte se na co těšit. Jo, taky vidíte, že mám karbonový volant, samozřejmě pravý karbon, jak jinak u Billa a Bonga. Tak, my si teď vezmeme mapu ostrova. Takže jinou, dobře tuhle třeba. A trošku si ji zjednodušíme. Takže jako první zkusíme najít želvu, ale to nevím kde, to zkusíme tady na pláži. Tak a tady by měli žít krokodýly, takže tam se koukneme. Dále uděláme urbex v opuštěném drogovém sídle, odkud se můžeme rovnou přesunout k vraku výletní lodi. Tak, taky bych chtěl najít lenochody, to zkusíme asi někde v lese. Ten mi snad nikam neuteče, haha vole. A samozřejmě chceme vidět velryby, takže pojedeme někam sem. Tak a nakonec zkusíme natočit takovou menší kapibaru, to zkusíme někde v lesíku. Tak snad se nám to povede všechno, určitě se podívejte na celé video, protože to je fakt zajímavé. A já myslím, že rovnou můžeme jít na tu želvu. Tak a samozřejmě nejlepší barva ploutví, kterou můžete mít. Jako moje ninja. Tak ještě masku a jdem na to. Tak to není želva, to je murena, ale už je trošku naštvaná, takže jdeme šikanovat někoho jiného. Dívejte na tady tu rybku. Tak zabralo mi to 2 týdny, ale konečně jsme ji našli, takže první úkol splněn. Ještě tam byl tady ten týpek, ten nevím co chtěl. Počkej, to je ten, co zabil Steva Irwina! Tak se nám povedlo chytit tuhle rybičku, nevím, jestli to sem vůbec můžu dát, snad jo. A pak ještě tady tu, obě byly výborné. Ještě se mi tady líbí tady tahle roklina, jak vidíte, naplněná vodou a já vám předvedu, co se s ní dělá. Tak, jdeme na ty krokodýly. Tak i když je tohle fajn vozík, tak na tu cestu, kam jedeme, nám stačit nebude. Takže upgradem na něco lepšího. Tak já myslím, že s tímhle už můžeme jet, kam budeme chtít tady do terénu, do lesa a takhle. Samozřejmě Kawasaki. Žádné ECF motor, Kawasaki prostě, jak jinak. Tak, rovnou si to startneme. Necháme to trošku nahřát. Já myslím, že to můžeme startnout, tak? Trošku plynu. Dobrý. Doufám, že přes ten brutální motor něco uslyšíte, protože samozřejmě jako každá Kawasaki
i ta moje, tak to prostě řve tady to. Ale já myslím, že můžeme vyrazit, tak tam hodíme rovnou asi háčko. Háčko nebo Lko? Na cestu, nevím. Vyzkoušíme, co? No. Docela to dělá randál. Háčko jede, ale musíme ještě Lko, co? Háčko jako high, L low, nevím. Asi. Jo, Lko bude lepší. Takže, jak jsem se díval do našeho plánu, tak se mi zdá, že tam bylo, že máme jedna krokodýly teď. A potom, že máme jedna to doupě, nebo vlastně to sídlo toho drogového barona, co tady kdysi bylo. Tak na to jsem zvědavý. Tyhle, tady je prostě strom uprostřed cesty, tak to vypadá hodně zajímavě. Ty vole. Tak to se mi líbí. Stopka samozřejmě tady znamená něco jiného než u nás v Česku. Tady to znamená jenom jakoby dejte pozor, nemusíte zastavit, 100%. Tady na tom ostrově se mi líbí, že tady všichni jako mají tak čas na všechno, tady se staví barák, ale když tam přijdete na stavbu, tak tady jeden pracuje, dva tam stojí, jeden sedí na telefonu, taková pohodička, jo. A taky se mi líbí, že tady na celém ostrově moc nejezdí auta, jenom vyloženě jako když třeba převážejí něco, tak jo. Ale jinak na transport lidí tady jezdí jenom tam ty červené vozíky, jak jste viděli, to jsou elektro. A nebo právě takovéhle buginy, jako mám já teď, tady ty Kawasaki Mule a tady to. Taky je tady letiště na ostrově, to je docela zajímavé. Jenže to letiště je taky důvodem, proč se tady nesmí lítat s dronem. Já už bych ho vzal, fakt, to by tady bylo úplně krásné ty záběry, ale tím, že prostě tady je letiště, tak vám to ani nevzlítne ten dron. Tam má naprogramovaný blok tady na ostrově, takže on se ani neodlepí od země, no. Já taky se omlouvám, že tady nemám ani jednu motorku ve videu, ale nikdo mi ji tady na ostrově nechtěl půjčit. A nejblíž motorce je tady Kawasaki Mule, 4kolka, aspoň něco, ne, hele. A tamhle vidíte ceduly. Tady už to začíná být dobrý offroad. Doufám, že jsem nepřejel krokodýla teď, to by mi bylo líto trošku. No takový mín tradiční motovlog. Tady by měl být i krokodýly, jak se tam kouknout. Neutrál. To je pro chlapy vozidlo, hele. Tak tady se mi je moc dobře natočit nepovedlo, ale šli jsme tam ještě potom později a jestli si pamatujete tuhle rybu, tak tu jsme použili jako návnadu a jdou tam docela dobře vidět ti krokodýly. Teda omlouvám se, že to je na výšku, ale nenatáčel jsem to já. No, nic extra, čekal jsem to lepší. Je vole. Tady už to začíná být docela džungle, jako. Jo, a tady asi bude muset zapnout už 4-wheel drive, takže vydržte. Hodíme tam neutrál, tak k sobě. Tak, já myslím, že je dobrý. Zkusíme jet. Tak. Jo, tak to tahá úplně jinak. Ty vole, tak to je zajímavé. Hej, ale ta džungle je brutální tady, vidíte to? To mi neříkejte, že tady někde nebude lenochod prostě. Určitě bude, já ho pak uvidím až na videu někde v dálce, určitě, jak se budu koukat. Tak počkat, teď tady doprava, nebo doleva, nebo doprava, nebo doleva. Tak zkusíme doprava. A když tak se vrátíme, no. Hledám, že by mi tam někdo sežral. Kanibalové třeba. Ale ne, ti tady nejsou samozřejmě. Ty vole, nevím, jestli to byla správná cesta. To je úplně do kopce. Ale tak Kawasaki to zvládne, že jo, jako, to není žádný problém. Prostě pojedeme dál a uvidíme, jak to tam bude vypadat. Ježiš, ale tak to je brutální cesta. Ty vole. To nevím, jestli ani Kawasaki zvládne. Musí. Jeď Kawasaki. Jeď. Jak nic. Kamarádi, tohle nebyla žádná výzva pro naši Kawasaki. To je prostě Japonec. Japonec se nezává, hele. Ty vole. Vidíte to? Tak to je brutál pěkné tady. Sice jsem sem neplánoval jet, ale vypadá to tady úplně luxusně, ne? Tak to počkat, to se tady porozhlídnem trošku. Ty vogo. Vidíte tu větev? Tak úplně takhle bych si představoval, že tady bude viset lenochod.
takhle nad mořem, že bude viset a koukat se prostě. Ty vole, tak to je šílená díra tady dolů. Abych teda spadnout nechtěl. Dívejte na to. Ale vypadá to tady fakt hustě, jako musím říct. Tak to vypadá hustě tady. To vypadá jak frajer, ne? Hele, jestli tohle bude mít aspoň 50 lajků, tak příště musí jet Bong se mnou. Takže lajkujte a příště ho donutíme, ať jede se mnou. A tamhle to, co vidíte, tak to je taková tajná pláž tady, kam se nedá jakoby dojet normálním vozíkem, musíte jet takhle lesem, jak jsem jel já teď. A zároveň to je taky nuda pláž. Takže možná tam teď uvidíme nějakého naháče. A bohužel nemáme takové štěstí. A tamhle, jak vidíte ten výběžek, a on je tak jako rozpůlený, vidíte to? Tak tam, když je příliv, tak se dá úplně krásně proplavat. A na tom úplně konci, tak tam je taková jeskyně dovnitř a to vypadá hrozně hustě. Takže jestli to ještě stihnu natočit, tak vám to tady teďka dám. Jo, nádhera, ne? A já myslím, že asi můžeme jet. Ještě si tady rychle sednu, aby se neřeklo. Jo, to je paráda tady prostě. Ještě mi chybí nějaký drink do ruky a úplně perfektní jinak. A teď jedeme teda k tomu sídlu toho drogového barona. Ale tak jsme jeli úplně špatně, doleva to taky nebylo. Doleva byla ta nuda pláž, kterou jsem ukazoval. Takže musíme jít tady kolem letiště. Což vypadá taky docela brutálně, jak tam jsou ty osnaté dráty. Co myslíte? Ještě mě zajímá, jak tady ty brutální díry zvládne ta kamera stabilizovat. Protože jak je to 360, tak to dělá celé dobrou práci, ale tohle je fakt brutál. Na takový terén by se klidně vydali Bill a Bong v prvním videu jejich. Ale další značka krokodýlů. Tak a tady vidíme nějakou první rozpadlou věc, kterých je mimochodem na ostrově hromada, jako fakt brutálně moc. Ale většina je taková jako prorostlá, nechce se vám tam chodit, že vás tam buď něco kousne a chcípnete, anebo vám něco spadne na hlavu a chcípnete. Chápete? Ale tady to nevypadá zase tak hrozně. Hele, před náma už vidíme první barák z toho komplexu. Hele, jeďte s těma cihlama. Já radši počkám, protože oni to na mě vysypou ještě, vole. Nedávno se mi tady stalo, že jsem v zatáčce uhýbal takovéhlemu autu s mojím malým golfovým vozíkem. A ten týpek, jak mě objížděl, tak ještě vysypal asi 10 pytlů cementu. Tak jsem si říkal, že budu hodný, že mu to pomůžu naložit, že jo. Jenže jeden ten pytel měl 50 kg. A já jsem byl v plavkách, takže pak jsem měl celé plavky od cementu. Hele, tady už se něco rekonstruuje, vidíte to? Tam asi dovnitř nepůjdem, ale pojedu aspoň blíž k tomu, ať vidíme, co tam je. No, je to nějaký barák taky. Vypadá to hustě, ale s tím jejím tempem pracovním tady to spraví tak za 20 let možná. Možná. Tak další rozpadlé baráky, tady vidím fontánu vpravo. Tak necháme to asi tady, snad nebudeme nikomu překážet. Dáme si vodu, samozřejmě nejlepší pití, co můžete koupit. Tak, urbexík může začít. Tohle byly asi nějaké pokoje, že jo? Si myslím. Postranili schody, aby tam nalezli lidi dovnitř. Tak já vám zkusím říct, jak si myslím, že to tady probíhalo nebo bylo. Když tak potom ještě v editu dodám nějaké informace nebo opravím, kdybych řekl něco špatně. Snad mě za to nepotrestá kartel. Ale myslím, že to tady patřilo teda nějakému drogovému baronovi. Údajně tady byl i Pablo Escobar někdy na návštěvě. A byly to jakoby hotely, bary, restaurace, tady ty věci u moře, že jo. Tady vidíte, že to je nějaké hřiště fotbalové. Tak myslím, že se tady docela kšeftovalo, jestli tady byl i Escobar na návštěvě. A teda potom, nevím kdy přesně, ale údajně zabili toho barona. Možná snad dokonce i s ním spadlo letadlo, že ho někdo odpálil nebo něco, to nevím, to vám potom dodám, jo, všechno tady to. Pak to začalo krachovat, že jo, bez majitele. Pak to koupila, nebo pak to údajně převzala nějaká další firma, která to provozovala nějakou dobu, ale taky se na to potom vykašlali. Takže teď to vypadá takhle. Zkusme jít dovnitř, snad tam nebudou nějaké divoké vosy, nebo něco. Jo, no, dobrý. Ale je to tady fakt obří ten areál. Tady máme nějaký duhový bar, který teď používají tady orlosupy, nebo co to je za zvíře. Tak, já se omlouvám, že jsem vás musel vyhnat, ale chci to tady ukázat. A takže tady vidíte, že tady byl bar. Takže tady si myslím, že to jako fakt frčelo ve své době.
přímo u moře. Tady to je vlastně největší nebo nejdelší pláž z ostrova. Jmenuje se Playa Larga, což znamená vlastně v překladu dlouhá pláž. No, ale nás zajímá tamhle ten baráček, protože to bude asi tady nějaká taková lobby, jo, jako recepce nebo tak. Si myslím, že tady to bylo kdysi jakože luxusní. Ježiš, klouže. Ty vole. Já se hrozně bojím, že tady bude nějaké vosí hnízdo. Všechny na mě vyletí a zamordujou mě tady. Hele. To tady muselo být úplně brutálně husté. To mi neříkejte, že ne. No a teď to vypadá takhle. Docela škoda, ne? Co to je za ceduli, co? Teď kdyby tam bylo napsané Byle z kanálu Bil a Bong, odejdi. Akorát španělské, já bych tomu ani nerozuměl. Hele, tady nějaký taneční parket nebo něco. Ty vole, co to je za graffiti tady to? Tak to jsem možná ani neměl vidět. Vidíte to? Ty vole. Ale tady byla prostě recepce, tady jste přišli. Dali jste si booking, check-in, všechno tady to. A šli jste na party, rovnou jste si objednali drink. A já už si bohužel neobjednám. A tady možná někdo bydlí, nebo tady má dělanou garáž z toho. Počkej, tady má někdo pověšené věci. Ježíš, toto bude ten děda z brokovnice, co se houpe na křesle. Ale pak už všechny ty baráky jsou stejné, takže to asi nemá cenu ukazovat. Ale teď se vrhneme na tu loď, která sice nevím, jestli má nějakou spojitost s tady tím hotelem a takhle, ale vypadá ještě hustěji snad než tohle. Tak, a ta loď tam není, jak vidíte. Přímo tamhle ležela ta loď na písku už spoustu let a najednou tady není. Proč? Nevím. Nebo vím. No, oni Panamci z nějakého důvodu, nevím proč, se jim to asi tady nelíbilo, tak ji otáhli do moře. Nevím proč, myslím, že to byla docela dobrá turistická atrakce tady, nebo aspoň mi to tak připadalo, že jakoby lidi sem jezdili kvůli tomu, aby viděli i tu loď. Bylo to tady dost zajímavé, taková vlastně ikona Contadory. No, takže ji neuvidíme. Nebo snad ano. Dobře, tak loď a resort máme a můžeme vyrazit na ty lenochody. To jsem zvědavý. Tak já bych chtěl hrozně najít toho lenochoda, ale na toho nemám vůbec štěstí. Chodil jsem včera 2 hodiny po lese. Kamo, to mi neříkej, že tady nikde není. Tady chodím už 5 hodin, 20 hodin, 30 hodin a furt nikde. Koukal jsem takhle jenom nahoru a nic jsem neviděl. A potom mi řekli, že před 3 dny lezl jeden přesně na stromě nad naším ubytováním. A já jsem ho neviděl. Já takhle mám hroznou smůlu na ty zvířata tady. Mně se prostě nechtějí ukázat, nevím proč. Asi protože mám kameru u sebe. No, to nevadí, nemáme lenochody, ale ukážu vám další týpečky, co jsem natočil tady, je to super.
OK, tak jdeme na ty velryby. Tak po cestě chytíme ještě rybičku a ta bude úplně nejlepší. No velryby zatím nic, tak se aspoň koukneme sem na tenhle ostrov. Aha, už je máme. Tak, a teď už nám zbývá jenom poslední. My jsme Billabong.